Policajti. Pangli. Hoppa. Hoppa. Vehicle kód 40500 neukládá něco jiného. What did he say? Já vám asi uložím ty vole další kliky, jestli tady ještě klukujeme, to budete tohleto zkoušet. To bylo naposled, co jste tohle řekl. Budete poslouchat. Downtown skúsim ulapnúť oné cez Tritopíru by to podľa mňa pokrylo, ak sú hore agnesia. Letím tam ešte, dobehol som, že všetky autá. Ty si fakt kokot! Skoro som jednoho jebal. Nevydalo. Ani do 13 budeme prevádzať pit manéver. Prevádzame pit aktuálne. Poď. Dobrý pit. Pit manéver úspešný, ťažký. Já to řeknu upřímně, některý jsou tam normální, některý jsou tam prostě opice, no to je jako... Samozřejmě ty normální se pak verbujou na ty opice taky a pak se tady dorozumívají takže takhle no, já bych vám to nepopsal jako. Požadovaný ještě další Fox, či už negativní? Nemůžu, máš GPS takhle nevzít. Musíš je vyjebat tu kurvu. Ne! Potřebuju, Bye, have a great time. Viem, čo nasleduje. Čupni si rýchlo. Prečo? Čupni si rýchlo. Jebe. Strašně pomalu, čemu nás prostě rámuje. Zvedni ruce! 9 Viktor 0, máme tu 1011 čierneho štvordorového vozidla, 1020 Nope. na meste. Five minutes later. Náhoda? Nemyslím si. Ona je zprosta. Další retard. 5 minutes later. A další. Majú aký bol popis tej ramky, ktorá sa snažila ramovať? Bielý bizon. Majú za tak on vybuchol.
Ale to vybuchlo Speed manéver úspešný, vozidlo spadlo do kanálu. To mě nedá, to... Počkej, mám flexu. Počkej, co já? Počkej. Počkej. Ty jsi kokot. Joj, policajti! Jo, jo. Bye, have a great time. Kolik já mám těch roků? To je v 2,5. měsících. 2,5 roku, nemáme. Já mám být 20, to já píšu. To je čtvrtku, jako si chyba. A oni měli tlumiče, já si myslím, že byste to tam nemohli slyšet. Do piči! Jedet. Asky. To je debil. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Čau. Žena ti tu přiloží. Kokos. A skús ma iba hodiť ako keby, ale ak sa ti to podarí. Počkej. Vôbec Na bydlek brácho, tak sa snáš, pičo. Toto je od Romavry a od Robalda. Tykár. Možno to tak znie, možno to i tak. My sme proste Kovačovci, by sme jak vlak. Kabe cigaret labaro, káradro, môj bore. My sme cigáni, dostaneš hevinou a tab, vole. Nabeneme do red hodu, boxery a dože. Dohodneme fight night, pár pokričia, pane Bože. Rozjebany dá sračky, krvácajú na zemi. Romavry a blát, more, nikto to tu nezmení. Soske máge pedel more Romavry. My sme stále nezastavení, tak pičo zavri. Všetky reči, čo sa rozprávajú, tak sú proste tak, lebo Romy má velikánsky čierno-čierny vták. Necítim bole, som vyjebaný cigáň. Zarába blove a stále ich míňam. Drahé autá, zbranie, habloty a kone. Že by sme boli žebráci, bore, tak to ne. OK, bracho. Jo.